Rostou či nerostou? Samozřejmě, že rostou. Jo, hodně rostou. Au, jau. Dneska to jsme byli na hřiby někde vysoko, hrozně moc, a jsem si tam malem zlomila ruku, paráda, ale už je to dobrý. Krásná bílá nožka. Tady takový už trošičku menší hříbek, ale pořád voní. Krása. Tady takový úplně baby hříbek, ten jsem našla, já si vzpomínám. Dneska. Krása. Paráda. Potom tu máme nějaké kozáky. Krásné, zatočené houbicky. A potom tu máme a nějaký suchohříbky, jak se tomu říká. Asi jo. Tady nějaký další hříb, co našla moje mamka. Paráda. Nechápu, proč moji rodiče se vzali babku, asi taťka. My babky nebereme, protože většinou jsou hnusné, a taťka zase vzala si babku. Ach jo. A jinak pěkné houby. Nechci nic říkat.